Budu pokračovat v GTAčku dvojce. Doufám, že se mi to správně uložilo. Což máme tady, to je třetí město, nevím, kolik celkem jich tam je. Bonus stage do. A do, jo. Nechybí mi tam nějaký náhodou. Možná, že jsem neudělal všechny mise, tak tam asi nejsou všechny bonusy. Proč tamhle nahoře mám ten ukazatel červený jako zleva doprava do těch 50 tisíc a dál ne? To je jenom grafika, nebo to vypadá jako nějaký ukazatel, že není plný? A tady tři lebky, takže jsou tam zřejmě jenom tři města. No nic. No, to vypadá, jaký prachy mám? 250 tisíc, jo. Jsem myslel, že jsem měl nějakých 100. To něco? Tak jsem bohatší, dobře. Takže všichni jsou neutrální, takže kitky nemají ty parchante, co je? Já člověk se narodí do hry a už ho bijou. Vlastně, tři na jednoho. Ne, počkej, tak já musím myslet za jízdy. Za jízdy pěšky. A to má výhodu, že nikoho nepřejedu, no. Takže já potřebuju ke kytkařům nechci. Krusákům nechci z principu, takže já půjdu k zajbacu asi. Počkat, to krusáci, tam už jsem udělal dvě, myslím, mise. Kytičkáři taky, takže opravdu asi zajbaců stejně zbývají, no. Tam bych stejně šel. Zkusím to tam. Tenhle ten klíč. Já jsem předtím umřel, že jo, jednou, proto nemám ten klíč. Další polda. Policejní město, to je strašný. Já budu muset oddělat. Jinak nedá pokoj. Já jsem tady. Jo, to je tohle bludiště. Tady jsou dokonce dva ještě telefony. No, tu se tam nedostanu, ale to už se ten polda nevymotá tam tudy. Já se tudy asi taky nějak nevymotám, na to musím říct až tamhle přeskočit opičí dráha. Třeba tenhle nahoře. Tak. Ukradni Jefferson. V Krišně někde. Krišňáci jsou zajbaců. To jsou hodný, tak to je v pohodě. Polda už zdrhnul. Viděl, že to nemá cenu. Že na mě nemá. Ty jsi Krišňák. Já si to radši nevemu. No, ještě jsem to neudělal. Kdyby ho pomstili Poldové. Ale on by se na mě mohl naštvat, taky náhodou. Druhý Poldové, jasně. No, člověk si ani auto ukradnout nemůže. Tady doufám už dost daleko. Tady neudržím na té trávě. Takže jsem, jo. To skoro vypadá jako kytkaři. Skoro. Tam dole jsem viděl nějaký vjezd, možná. Ještě jsem nevyzkoušel ten autobus, jestli opravdu to tak je. Já mám skoro pocit, že přesně to samý jsem zkoušel v GTA jedničce. Parchanté? Kytkaři, jo? Já vás nepoznám, asi jo? Já nemám, no jo, já jsem u kytkařů, ježíš, jak jsem se tady to jsem to provedl zase. Ale to potřebuju. Brnění, dejte to sem, kudy se tam leze, tudy. Teď to hlídá jenom jeden, ten ani neví, že jdu. Tak, dobrý. Autobus. Se hodí, takže já zase couvnu. Otázka, jestli je tam mám vyvraždit. Nebo jestli mám nasednout a utíct. Použiju jejich auto.
vyběhnul. To by stačilo. To by stačilo, vem si to. Padej pryč. Tak. No, docela to vyšlo. Ještě bych se tady mohl opravit. Trošku do mě střelili. Tak. Co teď? Pěkná barva, ale to je dobrý, no, mi řekne barvu, ale mi řekli, kam mám jet a proč tam mám jet a co tam mám dělat. Jak se na to připravil, to ne. No, teď jsem se krásně narovnal, teď jedu rovně, úplně přesně jak podle pravítka. Škoda, že teďka musím zahnout. Rád skočil radši dolů, ale zase bych to nechtěl potom tady hledat, takže já zkusím jít pořád tudy. Třeba se tudy musím. Utíkejte aspoň po chodníku, když už. Nemusím. No, to je zase ten objezd tady. Už si vzpomínám. Co to je za lidi tady všude? Idiot. Jeden idiot za druhým a všichni se jmenují policajt. Myslím tě, vylezte. Už znáte, ne, tohle cvičení. Vylezu. No, dobře, no. Taxík má jezdit a ne tady mě blokovat, ne. Si ho někdo stopne, já bych chtěl, abys tady blokoval 10 aut. No, to se neplatí. Tam tudy nedá oběd, nebo co? No, promiň. Tak jako, kdybyste byli někde zalezlí v hospodě, tak se vám to nestane. Vy tady musíte prostě vadrovat. Co to bylo? Na tom hoře? To dělá zvuky ta budova asi. Kovský bulvark v ruský území čeká, abych tam něco vyložil, nebo co. Rozbít, sebrat. Rusáci jsou neutrální, takže pohoda. To sem, doufám, že tam nejsou holdové. To otočím. Otočil jsem to přes ručku, ani to neudělal smyk, jak to je pomalý. Tam jsem viděl tank, jestli jsem dobře viděl. A viděl jsem dobře. Tam je tank. Zajímavý, to se bude hodit časem. Tady určitě víckrát pojedu, takže někdy si ho vyzvednu. No, on to nebude asi tak jednoduchý, jestli tam jenom můžu přijít a vzít si ho. Tam je GTAčko na drátech. To si musím vzít nějakým skokem zřejmě. Počkat. Čuchli mi k zadku. Tohle si vemu. Shotgun lepší než ty kapslíkovky a já jsem tady zase blbě. To snad není pravda, jak může být někdo tak blbej. To není normální, aby se takhle ty... A to ani není náhoda přece, to nemůže být ani náhoda. Aby se tohle dělo. Zapte ho, policajti. Co tam dělají? Někdo leží mrtvej. Oni ho zajeli. Ne. Nějaký ty, borci. On nasedl do policejního auta a jde po mně, jo, cože? Jsou žlutáci. A kde je ten? Jsi nějaký zmatený, kde je ten červený? Nechoď mi pod kola, já se potřebuji tady obarvit. A to nejde tohle. Vypadni, vystoup.
skočím dolů. Tam má být lakovna, jestli nezmizí polda. Do té doby. Točím dolů a doleva. Ta lakovna. Když tam dojedu, tak tady ťuknu do nějakého holdy. Vezmu to tady, to bude kratší, než to objíždět horem. Zatočím nahoru a ještě tam nejsem, jo. Vím, že tady je to nepřátelský území. Kytičkářů. To je rozjetý tenhle pabob. Si to jenom vyzvednu a jdu pryč. Tak. Dobrý. To celkem vyšlo. Tak co to chtějí? Doručit to do zajbaců. Nějakých... energetických jader. Asi do té jaderné elektrárny. Jsem tam jednou někde zahlít. Vlastně musím oběd. Asi na to samé místo, kde jsem byl poprvý. Tohle auto moc nejede, ale dá se ovládat dobře. Tam, že tady zase nepotkám nějaký přiblblý policajty. Kterým přičuchnu. Jak jsem tady. Mějte mě rádi. To říkalo vždycky to mimino z dinosaurů z toho seriálu. Dinosaurové. Mějte mě rádi. A mažu pryč, to asi bouchne. Neoznačený auto obsahuje dvě ženský asi blízko Mad Islandu. Takže tam mám jít, jo. Já nechci do toho Mad Islandu, neboli Islandu, abych správně vyslovoval. Tam to je zlý, tam nejsou žádný gengy, ale všichni jsou tam zlí. Aspoň to tak vypadalo teda. Tak já to tam zaparkoval, ono nic nebouchlo a jsem čekal atomovej výbuch. Auto zadara? No, ten byl odsouzený k smrti, to bylo vidět už. Jo, mám narovnaný kola pěkně, rovně, se málo kdy stane. Dneska už po druhý. Uf, to bylo děsný, na zrcátka. S poldama. Teď budu tady, no, tady se mi nebude líbit a ani nevím, co tady mám dělat. Mně se zdá, že jsou tady nějaký globální nepřátelé. Obecně jako nějaký gang. Jo, jo, hodně zlej nepřítel. Tudy tam nemůžu. Ne, nechte mě, já nic nedělám. Tam to byl nějaký extra zlej. Já tam musím zrovna tam tudy, sakra. Co tady dělal u mě? Já to asi odprásknu. Co jsem přesně nechtěl tohle, abych tady běhal u toho hořícího auta. Že tam přišel ten páprda. Od někuď. Tady nemám bejt. Tady ani nic není. No dobrý, no, takže je po mně. Tady jsem měl být nějakým autem asi, tady přeskočit. Prčic. Životnost mám, všechno mám, no, jenže tohle asi, nevím, jestli přeskočím teda ručně. Hele, jsem to přeskočil. A nechci skákat přes střechy. Moc velká výška, no. Jobs fair.
že si to můžu načíst. Jsem zase vlez někam, kde jsem vůbec neměl co dělat. Čtyři životy, čtyři násobiče. Nesmím ztrácet násobiče. Kdo za to mohl? Na koho to svedu? Určitě policajti. Tak ty můžou vždycky za všechno. Takže k zajbacu. Hele. Něco veselýho, to si vemu. Kdyby někdo tady otravoval, tak abych mu to vysvětlil. Už jde po mě polda. Seniora. To vím, že tady někde domov, seniore. Minule jsem mohl dál půl hodiny snad. Ale už po mně nejde polda. Já chci ještě vyzkoušet ten autobus, sakra. Zase jsem tady z té úplně blbý strany. To je hrozný blutiště tohleto. Tak. Teďka už žádný voloviny. Počkat. Jak se tohle to má vzít, to mi teda vysvětlete. No, netuším. Objednávám auto. No, arachnid, tohle nic moc teda. Tak mi to hezky šlo na začátku skoro. Se mi zhatili plány. Já jsem si zhatil sám, protože mě tam vyděsili, já jsem skočil někam, kam jsem skákal vůbec neměl. Zase autobus, všude tady vidím autobusy. Možná stačí čekat jenom u toho. Co to je? Oni mě bijou. Tady mám vestu. No, v pořádku. Proč to máte zaparkovaný takhle blbě? Tak. Tak na to ani to nebudu dneska opravovat. No, zase jsem se trefil přesně rovně jako podle pravítka. Stává málo kdy. Nakonec tam budu expert. Tak bych měl zatočit někde dřív, třeba tady, protože pak to musím zase objíždět výtečně. Musím zatočit do toho baráku. Bylo dobrý. Stejně jsem tady na konci asi blbě, nebo ne? Vůbec nevím, kde jsem. No jsem, no samozřejmě. Jsem chtěl jet tady právě dřív, abych nemusel jít takhle doprava. A tady rovnou bych jel dolů. Tak vzdím jako profík. No, to je trošku menší vada na kráse, ale... Vypadni! No. Tak. Nic nejde, objednávám. To nechci. Tohle si vemu, to je to samé, s čím jsem přijel, takže to je v pohodě. Tak stejně jsem zničil světlo, aby to bylo úplně stejný. No, tak jsem zničil obě, už to je jiný. Tak teďka zavítám k rusákům. Tak to bylo těsný. To je moc rychlý auto tohleto. Nestíhám vidět dopředu. A ještě jedu blbě. Počkat, to teď zkrátím. Mohl bych po silnici, ale já to vemu tudy.
Ne, ještě, že mě tady zastavili. Projet dobrý, polda jde po mně dobrý. Zatáčet nahoru. Půjdu zase do té ulice Kolbenka, nebo jak se to jmenuje, Lublianka, nebo něco takového. Jsem taky byl. Šipka doleva. Měl jet asi doleva, ne nahoru. Ten Polda jde furt po mně, aby začal otravovat v tu nejnevhodnější chvíli. Jsme si nedomluvili tohleto! Idiotský auto, který mě tady zablokuje. Já bych ho zabil, kdybych měl čas. Co to je? Co to bylo? Jo, on do toho sednul. On se sám přejel. Je blbec. On sám přejel sebe. Tak to jsem ještě neviděl. Jako viděl jsem hodně, jo. Ale že by někdo sám sebe přijel, ještě počítač, jo. To teda... To bylo dobrý, jo. Ukrad cizí moje auto vlastně, to bylo myslím, možná dokonce. Rozjel se s ním, vystoupil a to auto přijel ještě. Já mám 0 životnosti, potřebuji se někdy doplnit, ale tak doufám, že to zvládnu tady. Kam jsem to zase zajel? Tady je nějaký Rusko bez silnic. Tady nechci bej. Nechci na normální silnici. No. Dobrý. No, ale to by se mohlo hodit, kdybych neměl tohle auto. Stup. To není dobrý. Já jsem omylem vystoupil, já jsem chtěl couvat do prčic. Dejte mi nějaký auta, já se obarvím. Já vám ho nalakuju zadarmo. Budete tak dlouho štvát, až vás tady všechny pokosím. Protože je mi to jedno, jelikož jdu vlakovat. Jste úplně tupý. Tak. Hotovo. Jestli mě nebudu otravovat. Počkat. Mně zase nejdou rádia, že jo? Už jsem dlouho neslyšel. Mně se to zase stlumilo. Nevím proč. Sakra, co to budu dělat? Já to nemůžu zapnout, to bych to musel vypnout, pak tam předělávat knihovny. Zvýšit hlasitost a pak to zase předělat zpátky a pak to teprve spustit. Tak tenhle díl bude zase bez rádia. Kruci. Seniora. Tak jsem přesně čekal. Vždycky objeví takhle byl. A ještě to nebyli policajti. Dobře, nebudu se stěžovat. Jsem se bál, že jsou policajti, jak jsem to radši narval do zdí. Tak. No, a tady byste mohli mít nějakou životnost, ne? Někde. Já přece tady nemůžu běhat takhle úplně mrtvej. No to nemůžu, oni tam zabijou. Se musím porozhlídnout. Tady asi nic nebude, zajbacáci by tady mohli mít někde. Nebudou třeba další telefony. Ale červený telefon. No tak to by tady mohlo být někde životnost. Armor, dobře. A na druhé straně bude životnost. To jde podle plánu. Jestli tam bude ta životnost, tak to jde podle plánu. No jo. Jo, hezký, ale chodí tady takhle daleko, moc zábava není. Nevím, proč ten telefon zvoní, když si ho nemůžu vzít. Měl zvonit jenom, když už jsem na něj připravený.
Takže teďka musím do toho Med Islandu, Islandu. Tam se mi vůbec nechce. Teď mám těch tichých 15 a normálních mám 58. Takže to vemu tímhle směrem. To se taky půjde, ne? Tady je to auto. Nechci. Ježíš, já jsem někam skočil. Tam přežiju. Oni to tam začnou sypat strašně rychle. Teď tam nebude aspoň blokovat to auto snad. Ura. Žiju, žiju. Co je tohle? Kam to ukazuje? Auto. Je blízko doků. Přes nějaký skákání. Nebo přes ne. Přes skákání ne, ale přesto. Nebo jo. Asi jo. Ale já tam musím autem, jo. To se mi nezdá. Střechy. No tudy, že bych jel autem, to je blbost. No ale mě to nešlo přeskočit, když se zase zabiju. Jsi za volvinu? No, musím přesně jít skočit. No, on tam blbne. Tam to přeskočit jde. Neměl bych sem zkusit to... To je blbost, že jo, sem jet autem, ale... A to snad dokonce i zkusím. Jestli tady budu mít nějakou šanci ho tam... nějak zaparkovat rychle. Co tyhle ty červený? Co to je zač? Jsou hovada. Co to je za idioty? Potřebuje tam vybombardovat o tamtať. Celý tenhle Med Island potřebuji srovnat se zemí okamžitě. Dejte mi na to misi. Třeba červenou, já to dám. Jasně. Polda a člověk mě... Z jedné strany Polda a z druhé mě obírá chlápek o prachy. To je město to. Ty jsi zpátky. Ty jsi řekl freeze, jo, já jsem řekl zabít. Já si tady budu jezdit. Co úplně nechce dělat znovu. Teď se jdu blbě. Podle mě teda to opravdu musí přeskočit. Jsem z toho blázen. Já se tam můžu jít podívat rovnou teď, že jo, do Med Islandu. Nevím kudy, ale někde nahoře vlevo. Jsem tady, akorát že jinde. Kdo ví, jestli jsem byl vůbec na správném místě. Na správné střeše. To asi nenajdu, jak tak koukám. Co teď co uvají policajti? Policajti co uvají? To je opravdu bláznivý ten. Med Islam.
Ale netrefím bez toho. Tady. No, tak teďka to zkusím takhle bez mise. Ale ta šipka ukazovala dolů, že jo? Já jdu někam doleva, to je úplná blbost, to je úplně na druhou stranu. To se mi to nezdá. A že by tady se mělo jet autem, to se mi taky nezdá. Aha. Teďka jsem nepřeskočil ani tohle. Takže zřejmě to asi mám udělat ručně. Kde je ten Polda? Já na něj dávám bacha a nikde není. No, tohle nechci. Se mi zdá, nebo se tady prostě nedá žít ani? Už je tady. Za stokrát jiný auto než chci. Já jsem chtěl to, co mě přel. Do šíleného ostrova pojedu hezky. Tudy asi ne. Zajímá mě Poldové. No a jediná věc, přeskákat střechy. Tam to bude zase na milimetry, podle mě. Jo, jsem tady. Ty vypadají jak vidláci z minulý mapy. Takže po mně nejdou. A tyhle po mně jdou, některý prostě po mně jdou jenom. Radši zabiju. Tak. Tak. No, jsem na to zvědavý. Musím se dobře naštelovat. Jsem dobře naštelovaný. Říkám, že jo. Takhle trošku tak, teď je to přesný. No. No, tak tady už jsem byl. Teďka se zase přesně našteluju sem. Jsem myslel, že už ani neskočím, že už padám dolů. Takže ono to snad bude přeskočit. Ale to je teda pěkně blbý. A tam mám dělat půl hodiny misi a pak tady mám skákat. Mě ujede noha a můžu dělat celou misi znova. No, tam nechám. Takže tudy bych šel. Šel bych dál sem. Dostal bych se sem. Jo, tady je to nějaký... nějaký tajný GTAčko. Tady by možná něco bylo. A nebo ještě bych šel dál. Ještě bych šel asi sem. No, tak už můžu slíst. Další GTAčko. Zbraň. To vemu, než umřu. Tady bych ztratil Poldy. Tady by asi něco bylo teda. S tou misí. A tady to vypadá, že mám jet autem. Tudy bych asi odjel. To je šílená mise, tady můžu umřít na každém rohu. Ale nikdo tady není teďka. No já se odsaď nedostanu teda, mi chcete říct, jo. Když sem dojdu takhle dobrovolně, tak nic. Tak to je moje smrt. Ta zpátky už neexistuje.
Hledá, že bych vylez znova na ty bedny, jo? To by šlo. Jenže už se tam nedostanu. Takže by to nešlo. Tak to je blbý. Nebo tudy. Aha, on to jde projít. Takže já jsem si tady nazbíral něco, ale nevím, jestli jako si to můžu rovnou loadnout. Jestli je to úplně jednoduchý, jestli to dám. Budu dělat na 100krát. Přeju lakovnu. A tu potkám cestou někde. Není potřeba tady extra kvůli tomu stavět. Že si cestou někoho zajedu, jen tak pro srandu. Tak, tady si vemu telefon. Já bych si mohl vzít ten druhý telefon. Ale to by byla lamárna. Tady bych si spíš chtěl vzít ten armor. No, ale jsem na to furt nepřišel, jak si ho mám vzít. A tamhle z té druhé kosky vpravo. Tam nějak musel skočit, ale jak na ní vylezu, to nevím. Můžu to teďka zjišťovat, protože tam honí dva poldové. To nejede. Já už tam jsem zařadil další rychlost, tak je to lepší. No, stejně to nejede. Stejně trošku poporozjelo. To bylo celý. Poslušně jsem zastavil, když jste houkali. Ježišmarja, nechte mě na pokoji. Já se tam nemůžu nikdy trefit, tady by měly být nějaký lepší nájezdy. Se zajíždí ve stresu, s tím by měli počítat. Zvuk jsem naboural do toho pletiva, nebo co to bylo. Opravil jsem auto, abych nemusel přesedat. Tak, to bychom měli. Není tady třeba ještě něco. Třeba koji armor by se mi hodil, bych si tady vzal, když už jsem tady. No. Dobrý. Životnost nepotřebuju. No, můžu jít na to. Teď už vím přesně, jak se co má udělat. Jak se má přesně skákat. Dát na to bacha, takže zase mi ujede noha a bude to. Tady odbočím dolů. Prčic, trošku mi to ustřelilo. To mu teda tady oklikou, abych to pak nemusel zase vyjíždět. Třeba mi to vyjde tentokrát. Že by? No, asi jo. Vyšlo mi to. Tak, tady po chodníku. Jsem tady. Tak. No a teďka musím sejmout toho šílence. Toho, co se sám rád přejíždí.
by neměl být úplně problém, ale nesmím ho úplně nechat se rozřádit. Ideálně bych ho potřeboval hned zajet, co nejdřív. To na to není úplně vhodný. Moc hubený. Tady si blbě možná, nebo ne? Ale je to dobře. Konec jsem se trošku obouchal. Ježíš. Já myslím, že to... Jasně, že to auto jede. Tam nejdu k ním. Si pojedu tady hezky. Počkám si na něj někde, až vyjede. Jdu k ním a jedu tam. No tady ještě normální cesta, tak to jo. Ale dneska to uděláme jinak. Vystup. Co ty poldové? Tak. Hezky jsem ho zacouval, ještě než se zved. Jsem se lek, že mi to nevíde. Prčic. Tady chybělo, už dlouho tady nebylo. Tedium. No, ale se nepřebarvím. Prčic. Abych potřeboval vyklidit ty ulice. Nevím, kudy to jedu, tudy jsem nikdy nejel. No, tak se projedu zase po staru. Oklikou kilometrovou. Tady nabůrám do policajtů. Byla zase sranda, jako vždy. Podbové byly tady pěkně. Tak. A teďka, to nejhorší. Takže tady půl hodiny hraju. Pak mi uklouzne, no. Noha. Nebudu to komentovat. No tak teď brzdí, když chci, aby jel, tak jede. A když aby stál, tak jede. Vlastně jinak normální. To mi neříkejte, že takhle jezdili ty policajti v první mapě. Abych si všimnul. No, všechno mám, takže teď stačí jenom dobře to projít. A dobře se odrazit, no. Tak a pak nevím, no. A pak ještě přeskočit, kdo ví kam a kdo ví, co tam dělat. Že po mně střílí týpek, to jim je jedno. Jdou po mně prostě. Je, co to mám za blbou zbraň, to jsem nechtěl vůbec. Super, takže mám pistolku přiblblou a nemám už armor. A teď když už konečně něco mám, tak tady nikdo není. Ach, já nevím, jak si to může takhle zkomplikovat vždycky všechno. Se bojíte a doufám, že tady nevrazíte kůlu do zad, tak. A teď se tady dobrovolně zabiju. Rozeběh. Dobrý.
druhý rozeběh. Dobrý. To by mělo být všechno, ne? To z toho nejhoršího, co se tady dělo. Jenže teď tady můžou být nový věci. Já vás tady povraždím. Nikdo neměl zbraň, všichni byli nevinní. Stane se. Zloděj na střeše. Ale zloděj auta, tady se vystřídá všechno. Radši ho zabiju. Kdo ví, co by tady vymýšlel ještě. Tak teď neskočit ven hlavně. Tam to vede ještě někam nahoru, ale co to tam děje? Někdo dělá podobné věci jako já. No, jsem tady, abych tam možná nahoru mohl skočit, nemohl, tam je zábradlí. Tak já to radši poctivě slezu. Někdo chodí, tam nechci. Poldové po mně nejdou, tak nepotřebuju. Aby mě tady, abych je podplácel. Tady něco bude. Auto, no, to jsem se bál, že budu muset skákat. Si odsaď ale nedostanu jinudy než tudy. To bude zlý. A jedu. Nevím, kam dojedu. Doufám, že to přežiju. Aha, jdem sem. Všichni vypadněte a jedu pryč. Tam zablokovali, tam byla zrovna taková bezpečná cesta, podle mě. A teď už je to... Teď už je to celkem bezpečný. Můžete mě nechat na pokoji? Tam dva skoky, oba mi zablokovali, tady ty kysny, co se tady splovaly. Ale už je to, už jsem v bezpečí, už je to dobrý. Holdové po mně nejdou, takže teďka jenom opatrně budeme dokončit misi. Je to v pohodě. Já se tady neudržím prostě. Teď. Nebudu se opravovat. Zvládnu to takhle. Teďka opatrně opravdu. Tenhle ten tady jezdí snad pokaždý, ten tady furt stojí, nebo já nevím, co tady dělá. A ještě poldové. No, to říkám. Tady jezdí často. Teď už se nemůže nic stát. Opatrně, opatrně. Cože? To není ještě všechno. Finální auto otestuje nějaké moje schopnosti. Policejní auto, který... Jo, chceš na tom Azeri, hej? To jsem nikdy viděl. Jo, takže policejní auto na tom, na podvozku. Nebo na návěsu. Tak to jsem se bál, že budu muset krást normální policejní auto. Ale na podvozku... Na návěsu jde v pohodě. Počkat. Jo takhle, já potřebuji nejdřív tahače. Už myslel, že nebudu mít šipku. Tamhle tahač. Já bych si docela rád objednal nějakou vestu. Můžu tam? Můžu. Je to tam hodný, doufám. Tak si vemu tenhle, no. Nebudu krást úplně cizí. Dobře. By někde byla nějaká vesta, abych nepohrdnul. Možná tam dole jsem si mohl vzít, že jo, když jsem tam teďka odnášel to auto. Jsem mohl, no. Asi nebude tak bezpečný, jak to vypadá tohleto, že by mě nikdo vůbec neotravoval. Navíc mířím do nějakého toho blbýho ostrova, co mi vůbec nechce. Ale zase na druhou stranu nemusím vystupovat tady s tím. Že i kdyby to bylo tam, já tam nechci, ale je to bude jinde. Jo, je to, doufám, že jinde.
Tady zase skočím, že jo? Proto mě neslyšej. No jo. Polda. Já nic. Idiot. A ze všech míst na celý planetě Polda musí chodit zrovna tudy, kde já se rozhodnu skočit. Nechtějte, abych vás upražil, mám elektrickou zbraň. Se tam musí přes toho Poldu, ne? Ještě ke všemu. No, všichni pod kolami běžte. Jsou normální ty lidi? Já se nedivím, že je přejíždím. Hele, pod plácedlo. Jsem nikdy nebyl. Tak. Finální vehikl mám. Takový těsný okolo Poldů. Se rozjede. Idioti. To jsou takový idioti ty Poldové. Oni sami se o to zabijou a přičtou to mě. To zase jedu. Někam blbě úplně. No dobrý, no tak to je po mně. Celá mi se zkažená, tady už ti neprojedu, tady zácpa, 300 aut v takový ulici. Teďka jedu ještě úplně někam do háje, že jo, dobrovolně. Co ten člověk tady po mně běhá? Polda. Konečně jsem někde venku. Není tohle náhodou ta ulička, kudy, kterou já vždycky jezdím. A vždycky tam potkávám tohle auto. Doufám, že jo. No, vypadá to, že ne. Škoda. Hele, Polda zmizel, aspoň něco. Zaplej diferenciál nebo co, že to furt dělá smyky. Toč to, on netočí vůbec, když nemám plyn, to je jak loď. No, jedu. Nevím, jak to dopadne, ale jedu. Já tenhle ten nájezd už trošku znám. Ne. Idiot. Druhý idiot. Jeden idiot vedle druhýho. Kde se tady dá koupit atomovka? Potřebuji to hodit na tohle město. A teď už jsem konečně na svým, ne? Teď dole dojedu a zase doprava. A jo, konečně. Strašný. Ta smrti. Doufám, že tam dojedu. Zatroubíme si. Tady potkám zase tou mlíkárnu. Tentokrát nic. Poldy taky nepotkám, to bych se divil teda. Na celý týhle cestě. No, bych řekl. Potkám dvoje. Dvoje Poldy hned za sebou. Super. Tak to jsem nečekal. Já věděl, že mě to něčím překvapí. Kam to jedu? Vždyť mě to ukazuje někam jinam. Jdu pryč. Počkám tady, dokud Poldové nezmizej. A chci tady nějaký tity. To bylo dole. Až armory a takové věci.
vůbec tady? Jsou opravdu nějaký atomový jádra? No tady nic není. Si vylezu sem nahoru ještě. Skočím do reaktoru a bude klid. No je to tam. Tak Polda zmizel. Ježíš, tudy se tam nedostanu. Tady ještě proběhnu a tady je stejně jenom životnost, já potřebuji na druhou stranu. No. A pak to už snad dovezu. Kam? Já ani nevím, kam to vezu. Jsem si myslel, že to vezu sem, jako všechno. Když si vymysleli zase nějaký extra boosty. Raketomet je pěkný. Akorát tak dobrý, abych se odprásk. Tak, konečně mám, co jsem chtěl. Zvednu si to dvakrát hezky. Tak teď jsem zvědavý, jestli mě to posílá zase do toho šíleného ostrova. Doufám, že ne. O to přetáhlo, chudáka. A pěkná otočka, to se ho. No, teda musím ven. Pol dovéhne za mnou první auto. No mě nabůraj, přičtou to mě, už známe. Jo, tamhle, tam je nějaký ten řád. Idiote blbej. Bude hlavou mlátit do kapoty. Snad není pravda. Tak, konečně jsem tady. Už si to vem. Vem si to prosím tě, já jdu pryč. Zaparkovat to ještě chce. To je nekonečná mise tohle. Chce zaparkovat někam sem nebo úplně jinam pryč? Úplně jinam pryč. Tady nemám místo. Co děláš? Ty blbče. On mi to zase naložil. Chcete vypadnout? Slož to pro boha. Proč mi to ten blbec naložil zase zpátky? Vyzvedni to znova. Uf, že to jde. Prosím tě, už. Přestaň pracovat v tom jeřábu. Aha, takže já asi s čímkoliv tam dojedu, tak on to tam naloží nebo složí. To je zajímavé. No, tak já už snad konečně, teďka už je šoupnu. Oni to neuměli složit, proto jsem to musel jít dát sem. Tady to složili a to tam odvezu do té garáže jako všechny. Teď teprve. Tady jsou ty policajti, já vím, že tady zase budou. No jo, už tady projeli, tak. Už tady mohli být druhý. Tak a teď do té garáže. Pekelná mise a jenom za 40 tisíc, ale zvýšený ten násobič. Tak, mám 40 tisíc, budeme ve spojení. Jasně. Takže zajbacu mi může dát žlutý telefon, já bych si to možná šel uložit, protože on je dobrý nazbírat ten násobič a pak to už dodělám třeba tankem. Ty prachy. Protože dělat takovouhle šílenou misi znova, to se mi teda opravdu nechce.
No, jenže já nevím zase, kde bydlím do prčic. Seniora, no. Znám akorát tady do seniorů. Počkat, tady byly tohleto rovní s tím středovým pásem a pod tím to bylo. Budu hledat safe a zase kvůli tomu zase akorát se přizabiju. A mě zavřou. Já mám klíče. Si musím nějak spočítat, jako kolik bloků zleva třeba to je. Teď jsem úplně v háji někde. No to je myslím. Kde je zase? Seniora. Nějaký barák. Jo, tohle znám, tady jsem jezdil. Tady to nebylo, bylo to někde níž. Ale níž doprava nebo níž doleva? Bylo to vůbec níž? To je hrozný, když člověk neví, kde bydlí. Petula, jsem úplně někde jinde. Briano. Telefony. Seniora. Seniora je dobře. Parkovištítko. Je to barák jako blázen. Mně to bylo pod těmhle. Tady někde. Ne, tady to nemůže být. Tady jsou ty telefony. Svět. Čekat, tady telefony. Telefony byly od začátku daleko. Petula. Mě zavřou a přijdu do ten násobič, který si tady chci uložit. Gonád, to je nesmysl. Gonád, to ne. No, kdybyste měli pořád gonád. Lakovna, tam bych si skočil. Tak. Je sice hezký, jsem se tady přelakoval. Ale vůbec nevím, kde jsem. Tedium. Není to tady. To je blbost. To nemůže být. Ne, tady je to bludiště na střechách. Ale Tedium to je taky dobře. Já se nedivím, tady je to úplně blbě. Perium. Krimea, to ne. Jestli budu lakovat furt dokola, až přijdu o všechny prachy. Gonad, to jsem blbě. Tedium, to jsem dobře. Je lakovna nahoře nebo dole? Bude mě. Tady je nějaký velký barák vpravo dole. A to není on.
Gonad. Špatně. Seniora, dobře. Musím to tady, počkám, tam jsem něco viděl. Nějaký barák. Ale raketomet. Já nevím. To je strašný. Asi to musím odzoomovat, někdo tady budu hledat ten barák tisíc let. Tady je nějaký zelený pruh, pod kterým to mohlo být. Seniora. Bajana, seniora. Bajano, to je blbě. Blbě je Bajano, takže já musím sem do seniory. To ani nenapíši, že jsem v senioře. Nenapíši ani, kde jsem. Petua. Ale klíč, si radši vemu. Ti mě neviděli tamhle pod plácedlo. Tak. No a domov nenajdu. To je mi prostě upřeno. Gonádu nechci. Tohle je furt Gonád asi. Hospital. Gonád. To možný, to je někde skrytý prostě kostel nebo já nevím. Jsem pořád v Gonadu nebo kde? Krimea. Tedium. To jsou takový velký baráky. To skoro mohlo být ono. Tenhle, ten to bludiště. Už jsem našel dvakrát to bludiště. Krimea je blbost. No to taky ne. Tedium. No a co, nic. Ten barák prostě vymazali, tady není. No a nevím, kde jsem se narodil. To je hezký, jak se tam musím zpět někudy jinudy. Já si takhle to obět. To sem. Tady je schnilá zem, to je nesmysl. Já se snad budu muset podívat na nějaký návod na internetu, nebo tady budu jezdit týden. Gonád, kravina. Barevnej ten. Co tam bylo? Blesk? Elektrický prsty, jo. Ten někoho dotknu a on zebne. Jefferson. Jsem úplně někde jinde. V Sajonáře, nebo jak se to jmenovalo. Musím být. Seniora, tady je seniora. Takže to je přes půl mapy. Bajano, seniora je tady nahoře.
Že dolů už ne. Že tady jsem byl 100krát už. Až to vemu ještě sem. Blbost. Velký barák s cedulema o Ježíšovi. Vymazali to prostě celý z mapy. Můžu pomoct, ale to tady prostě není v té hře. Tady to je. Olda mě sleduje. Nic mě nezajímá. Haleluja. Už to savenul. A teď si jdu přesně zjistit, kde jsem. Kde je ten Polda? Odešel? Tady číhá určitě předtím. Nečíhá. Nevím, kam on mizel. Tedium. Jesus safe. No, dobře, to víme. Ale... Takže je to v Tediu. Máme svou policajti. Podle čeho to poznám? Tady je hlavní tlustá silnice. Jo, takže z hlavní tlusté silnice bez středového pásu nahoru. Ze Seniory nahoru. Do Tedia. Tam je ujede. Když pojď úplně doleva, tak úplně vlevo je tady to parkoviště nějaký. Už se nesmí opakovat. Jo. Takže to je úplně vlevo nahoře. Tady je nějaký... Je ten nájezd nahoru, ten znak. Takže odsaď pojedu dolů na parkoviště. Tamhle GTA. Panebože, oni mi nedají pokoj ani teď. Tak. A tady někde zahnu nahoru a jsem tam. Jo. No, je to úplně jednoduchý. Tak teď si tam vypnu ten zoom. Doufám, že je to normální zoom, jestli nahoru... On nemá zbytečně moc blízko. Tohle to. A mně to přijde normální, tohle. No, takže teď už tam snad trefím vždycky, ne? Tady si vem ještě to GTAčko. Tak jsem ho viděl. Tak. No a konečně se můžu vrátit do hry, takže k zajbacům pro žlutý telefon. Hodinový hledání domova. Našel jsem nějaký elektrický ruce. Ony ty bonusy, ty power-upy jsou celkem na prd. Protože oni jsou jenom na chvíli a zmizí. No, takže jako abych tam něco využil, tak to v podstatě nikdy na nic nevyužil. To je jako tady jsou nějaký telefony, to je blbost, ne? Ani se tam tudy nejede. Uf. Mně se tam taky nedá jet. Tady je silnice, tak asi tudy. No, tady už to vypadá. Tady aspoň mají přistavený to auto, který si můžu pak když tak hned vzít. Tak to má vypadat. Já mám všeho plno. No, takže já si mu ten úplně vzadu. Payback, nějaká pomsta. Prodávám legální drogy na černým černým
trhu za dvojnásobou cenu. Pokud chceš, setkej se se Zigipulem. Půjdu za Zigipulem. Legální drogy za dvojnásobnou cenu na černém trhu, co to je? Nějak nejde dohromady, ne? Mlíkař. Na něj mám štěstí. Tohle šílený auto. S tím nemá cenu tady zkoušet jezdit podle předpisu. Tak si vystupte. Já budu úkolovat je, ne oni mě. A víc si myslím, že mi to jede rychlejš. Mlíkař. Vystupte si. Teď si skočím. Tak. Já si jedu koupit legální drogy. Asi jim to nelíbí. Jedu sice asi tak 300. Ve městě. Jak jsou na tom Rusáci? Jsou neutrální. Obchoduje se Zímenem. Jo, pokud Kovsky uvidí, že obchoduje se Zajbacu, jsem mrtvej. Vrať se s Kovským autem. A pak uvidíme, co můžeme udělat. To mám? Mám Kovsky s Kovskou. Jo, počkat, Kovsky, to bude Rusák. S ruským autem se mám vrátit. A kde to mám vzít asi? Vy si to tady neparkujete tak chytře jako Zajbacu. Ne, nějaký, tady je. Počkej, já tě potřebuji ukrást. Stůj. Takhle blbě, nevidím. Nestřílej do mě, nestřílej. To je pro dobro věci. Jak jsem tady? Co teď? Co děláte? Kovský chce lepší drogy. Jako nová Mici. Jo, ta Mici. Název kočky. Takže ono se mu to nelíbilo. Další chlápek je rychle pohybující se Zajbaců. A co mám udělat, to už jsem nestih. Hejbe se šipka. Nehejbe, to asi moc rychleji nebude. Se možná rychle přesouvá, jakože. Chvíli někde, chvíli jinde. Počkat, on odjede ale vlakem. Nebo ne? Chceš Mici? No... Pokračuje, další dealer je. Možná o nějaký keci. Člověk tady nemá klid, když tady furt někdo, hlavně ty poldové tady opouzujou. Já chci Mici. A to je u sluníčkářů nebo kytkařů, to není dobrý. S tím moc nevycházím. Asi budu muset někoho přetáhnout trošku. Koho nemají rádi? Asi nemají rádi Rusáky. A jdu přetáhnout Rusáky něčím. Asi ještě nejsou. Tak už to vypadá jako v Rusku, ale to není ještě ono.
asi i době. Pravda, jedu dobře. Ty jsi Rusák. Mají tři čárky. Tak uvidíme. Tamhle ten má zbraň. Dvě čárky, no. Už to začíná být lepší. Kdo ještě máte zbraň? Ten těch modů se jako moc nechodí. Byly dva, to je celý. Asi nejsem ještě úplně... Já jsem v pravdě, ale to je jejich území. Co to je, sakra? Policejní auta. Tam nepůjdu. Až budu potřebovat policejní auto, tak musím jít do pravdy. Kam jsem se to pro boha dostal? Tady je nějaký osamocený Rusák. No, ještě nestačí. Tam je další. Furt málo. No, tady už začínají, ale polda. Odpal. Ještě málo. Kud toho sakra chtěj? No, už jsou naštvaný. A už je to dobrý. Květináři už jsou neutrální. Můžu pokračovat misi. Tohle jsem tady nechal taky já. Ale teďka potřebuju já. Jdu pěšo. Tamhle je dealer, jenže já jsem někde úplně jinde zase, musím to obejít. Ano, tak jenom kousek. Blbnete. Tak. Nemá prachy pro zajbaců. Řekni Karbovi, ať jde do háje. To se mu nebude líbit. Tak. Zabij Kovsky. Zabij nějakého Kovskyho. Dobře, já ho zabiju. Jak to vypadá, mám všeho dost, tak je to dobrý. Sakra, jsem ho minul. Dobrý. Hotovo, ne? Poslední dealer je nějaká lama. Ještě toho mám sejmout asi. Ta cesta je chudiček. Jedu za posledním dealerem. Všechny legální drogy odsaď vymítím a zůstanou tady jenom nelegální. Tak to byla myška. No, tohle je parádní auto. Tichý, jede rychle, sakra, se tady kochám. Se zase pěšky. Se moc nechce. V tom autě je to přece jenom bezpečnější. Tyhle budou asi střílet, se mi zdá. Takový tušení. Hele, na mě se někdo pověsil, sleduje mě, nemůžu mluvit. A co teď? Asi mám oddělat toho, kdo se na něj pověsil, nebo co? Kam mi to ukazuje? Asi ho mám umlčet, nebo co? Co s tím mám udělat? Já ho nechci zabíjet, co když náhodou ho nemám zabít. Ale něco mi dal. A jsem to splnil. Výborně, tady máš prachy. A počkej, tady máš prachy. Mám ukrádnout zase ruský auto. A něco.
ukazuje, že ještě nějaký speciální ruský útok. A Rusáci mě nemají rádi. Já jsem mě trošku poškádlil. Tak mě nemají rádi. Kovský trak. Obsahuje kontraband. Reaktorový palivo. Ukradní trak. Abych uštědřil Rusákům lekci. To není dobrý. To je nějaký komando ruský. Tady. Furt žije ten jeden. Tak, už je po něm. Komando je tuhý. No jenže tyhle mě tady štvou. Já potřebuji se změnit reputaci, takže já musím květináče zabít. Si myslím. Musím to zařídit. Potom můžu jít teprve na Rusáky. Tak se tam nehnu. Jsou květináče. Takže ty policajti jsou taky trošku přiblblí tady. Se teď přebarvím. Tak, zabiju pár květináčů. Jsou teďka neutrální. Tam jich je hromada. Úplně líc stále nechci. Rusáci mají minus 2. Pořád mají minus 2. Zajebat su 3. Polda. Polda, víc poldů. To nebylo dobrý. Parchanti jedni. Chceš toho nechat? Tak. No, květináči mě nemají rádi. Pane bože, ty poldové, to je strašné. Je hezký, ale já myslím, že to zvyšuje zajbaců zájem. No, to víš, že jo. Tak tady zabijím zbytečně. Tak já musím zabít zajbaců. Stejně nezapamatuju. Zajbaců a květináčové. Na nějaký vesnici a tady zrovna policajti. No. Takže já než najdu zajbaci, zase na druhé straně úplně. A jinak se to nedá. Lakovna. Zamíří dolů. Tady je nějaký zajbaců. Ne, to je blbost. Tady je tedium. Jasně, jiný auto, do kterého nabouráme, podá. Já už se ani nedivím. To je prostě normálka. Tady jsou zajbacáci, asi tady nejdřív takhle. Zbavím toho poldy, bude drahá mise. Stejně nakonec neuděláme, už to vím.
počkat, já se tady radši připravím, protože vím, jak tohle dopadne. Tak. Pojďte sem. Tady snížím reputaci. Potřebuji rusáky. Jo, rusáky už jsou na neutrálu, takže dobrý. Hotovo. A teď konečně můžu zase pokračovat. Cestou nabourám do jediného auta a to budou policajti. To víme. Už je cítím. No, jsou tady. Jakýho důvodu jsem je minul teda. Jsou tady zase. Tak konečně můžu k ním. Můžu pokračovat s tou misí. Něco vymyslet. Jestli teďka sem přijedu a oni mě odprásknou i s autem okamžitě. Tak nadšený nebudu teda. Jsem připravený. To bude asi někde za plotem, ne? Ježíš, to je jinde. Aspoň jsem si doplnil armor. Ne. Tudy ne. Tady skočím. Sakra. Tak jsem si ještě skočil, doufám, že jsem za to dostal nějaký prachy aspoň. Tak, tady je ta zašlá čtvrť. Tady už jsem jednou byl. Sakra, kam to vedeš? Já tam asi nedojedu, to je někde na konci světa. Konečně, už to tady ukazuje. Co s tím? Dveře jsou zamknutý, najdi způsob, jak zničit sovětský generátory. Uvnitř, aby si otevřel vchod. No tamhle vidím ten generátor. Takže musím někam vylíst a hodit tam něco. To mi tady určitě dají. Co to bylo? Já nic? To já nebyl. Jak to, že tady něco bouchlo? To se mi nelíbí. To mi potom příště bouchne na hlavě něco. To přistane. Já půjdu tady nahoru. Úplně bych nechtěl spadnout do té díry. Nevím, jestli to jde. Jsem chtěl jít spíš doprava. Jdu blbě. Proč jsou tady ty věci? Hele, telefon. Ruská mafie nikdy nepracuje s přátelem, s přítelem toho. Zajbacu. Takže já půjdu tam, kam jsem měl jít. Jestli tam někdy trefím. Jenže tam by, podle mě by mi to tam mělo nabídnout nějaký molotovy nebo něco. A tím to tam schodit. Odprásknout a odevřít. Nebo raketometem, ale tím to asi nedám. Nezabiju se tady, doufám, tím pádem, radši skočím sem. Takže tohle mám zničit, ale tady něco bouchalo. Co tu? Co tu je?
Tady někdo střílí po mně. Nějaký tank? Ne, to nebude tank. To budou molotovové. No to víš jo. Molotovy tam někdo hází. A budu se oddělat. Zaujmout jeho, nebo nalákat ho, aby to hodil na ten generátor. Hoď to sem. Nemám to opravdu moc přiblížený. Musím jít nahoru a oddělat ho. To je docela nebezpečná věc. Za prvý se tam musím nejdřív nějak dostat, to teda nevím kudy. No, tudy ne. A za druhý ho musím nějak udělat. Proč mi dali raketomet, to nevím. No, opravdu nejde nalákat. Ještě? Už nehází, hází. Ne, sem to prostě nehodí. Ale skoro. No, jak já se tam dostanu? Mám se nějak celý obejít, nebo? Nebo nevím. Začítujeme. Celý obejít? No, nikudy. Ale nevím kudy. To nám nepomůže tohleto. Jste ještě... Takže... Mě na hlavu to chce hodit, ale... Takže já se tady musím porozhlídnout. To bude problém. Tyhle mise se nějak strašně natáhly. To je všude samý plot. Tady je to otevřený. To mi jaksi asi moc nepomůže. Tady je sice nějaký nájezd, ale to je jenom pro zbraně. Jsou koleje, ale tam co si tam je zavřeno. No. Já jsem normálně namydlený. Ještě bych to mohl vzít tady z druhé strany, abych se podíval, ale to podle mě taky nepůjde. Hledat to takhle trapně, to mi přijde divný. Tu zbraň se nějak dostanu asi, když to obejdu z druhé strany. Ale to je jenom bonus, že dostanu zbraň? Že bych to měl tak nějak úplně celý obcházet a pak ještě tam bojovat s tím molotovákem, to se mi nezdá. Mně furt přijde, že bych ho měl spíš nějak nalákat, aby si to zničil sám. No, tady to bude celý obezděný. Tak se nějak nedostanu. To si můžu vzít. Tak se dají dovnitř. Tady jsem viděl někde nájezd tady. Že můžu nahoru. To asi k ničemu není. To tady bude zase, že můžu jít dolů. Ne, někam to vede. Vede to nahoru. Ale to k ničemu nebude. No. Konečná. Tady možná byl nějaký život, který už jsem sebral, nebo něco. Při nejlepším. No, to je podobně jako ta mise s těma... V minulý mapě s těma vědcema, jak jsem tam měl nacházet nějaký vchod podél trati.
A našel jsem prdlajs. A když už tu misi skoro mám, už jsem udělal takové věci. Oni mi za to zaplatí minimum, což mi je teda jedno, kolik mi za to zaplatí. Já hlavně potřebuji ten násobič. A teď tady mám hledat nějaký vchod. Který ani nenajdu v životě. To je divný, to se mi nějak nezdá. Že bych tam k němu měl najít cestu, která tam nevede. Když už bych tam byl, tak proč bych tam chodil? Mě by spíš přišlo, že tam mám nějak... Jak by se to dalo udělat? Něco tam hodit, ale to bych musel být nahoře. To je nějaký trak. A můžu být tady na střeše. Kdybych se dostal nahoru, tak tady se stejně nikam už nedostanu. Dostal bych se sem doleva, možná. Teď bych chodil po střeše veselé. Tady můžu do toho komplexu služitýho vlíst. Ale to podle mě je jenom k tomu telefonu a jinak k ničemu. No, tady je zbraň. A to je celý. No, to je žit. Takže vůbec nevím. Já jsem zakysnul. Kdybych vylez nahoru a tam odsaď střelil raketu, ona tam stejně nedoletí tak daleko. Takže bych třeba vylez sem. A tady odsaď bych, jak jsem sebral ten raketomet, tak odsaď, že bych vystřelil směrem, kde je ten páprda. Takže bych ho sestřelil, a k čemu by mi to bylo, ale kdybych ho zabil. To je na nic, jo? To mi nepomůže. I kdyby to šlo. Chtěl ho nalákat tak, aby sem to hodil, no. Hoď to tam. Ještě kousek, to zvládneš, ne? To ten nedokáže dohodit. Neschopnej hodec. Třeba byl jenom špatně naštalovaný. To tam nedohodí prostě. No, tak jak vymyslí to, jak to máš udělat, no to je dobrý, no. Tak já si ještě tady podívám pořádně. Jsou tam dva. Tam ten nahoře je blíž. No, nenapadá mě, co s tím teda. Jako jediný, co mě napadá, je, že bych tam nějak vlez někudy jinudy náhodou. Zabil je. No to s tím raketometem bych tam stejně nestřelil. To bych musel mít ten tu jejich zbraň. Tam ani nevylezu k ním. Nejde. Já nevím. Tamhle jsou molotovy, který si mám sebrat. Pak možná tamhle, když polezu po tom vrchním, jak on tam chodí, tak tam odsaď bych to možná na takovou dálku. Ale aspoň by to dávalo smysl, že by to třeba možná šlo. A podle mě stejně ne. Takže se tam nějak musím dostat, podle mě. Tamhle už je konec mapy, nahoře. No, tak tam tudy se dostat přece nemůžu. A tamhle GTAčko. Na to GTAčko se nějak dostat musím. Jak se na něj dostanu? No taky se nedá nikudy. A tamhle přeskočit.
možná tam přeskočit, no. A to už bych byl tam. A když tam dojedu vlakem tam... Tam jezdí vlak. Aha, tam jezdí vlak. Já vlakem sice jet nemůžu, ale můžu jet do stanice, odprásknout ho a pak tam dojet autem. Si myslím. Já si snížím zoom. Takže by to bylo tak. Taky se mi to ale nezdá. Co dělají? Jsou prostě tady všichni úplně zcvoklí. Začalo to u policajtů a teď to jenom pokračuje. No, jasný. Člověk je chce jít zase na vlák jenom. Tomu nedopřeju. Mlíkař. Kde je tady nějaká stanice vlaková? Tady. No. Není sice stanice. Co tady rozjede vlák a sejme mě. To se mi úplně nechce. Na to mi dali asi ten raketomet. Abych to takhle vyřešil. Měl tady bezpečí. Teď už snad nepojede. Takže tahle kolej měla být bezpečná. A mě tam odprásknou asi těma molotovama, ne? Sakra, na koleje nechci. Tady jsou ty páprdi. Tady grillujou dobrovolně. Se bojím. Mě hodí na hlavu něco. Tady bude ten molotov. Zímeni budou brzo mrtví. Dýmeni. D jako dead. Aha. A jsi už mrtvej dávno. Ja. Ještě žiješ? On je někde dole. Tak já ho zbombím taky. Odsaď potřeba zbombit spíš toho. 30 jich mám, to se snad trefím. To by mohlo být. Odletěl. A přistál tamhle na tom druhém, jo. No, on tam ještě je. Tak ty taky odletíš. Na mě nedohodí, tak je to sranda. Byl jsem moc dobrý. Tak a je to. Odstartoval. Já si to radši přehodím na nějakou zbraň, kdyby náhodou tady něco vylítlo. Tak teď se jdu dolů a tady to uděláme, to. Já radši si nebudu stoupat tady ke zdi, když budu házet molotovy. Ale ne. Tak, výborně. Vstup je otevřený. Kontraband zavez dovnitř. Ne, počkej. Jo, jemu mám dovíz kontraband. Tady to auto, co tady bylo. No. Jeď opatrně. Zajbacu baráku. Zapamatuj si, že tenhle ten náklad je naložený. Že je to napěchovaný. Tak teďka už snad jedu na konec té mise. Co je tohle za cestu zase? Tady jsem v životě nebyl. Oldové to tady střežej. Už
Francouzi mě nemají rádi. Jsou pryč z Ruska. Hodně rychle. Tam přijel tolik lidí a podle nic. Jsou divný. No, tak snad už se blejská na lepší časy. Je to daleko, ta šipka sotva leze. Krimea, to ještě pořád zní jak rusky. Milikář. Na tom chodníčku vždycky stojí jeden člověk, nevím, co tam dělá, už jsem ho někdy přejel. Ještě jsem se tomu divil. Seniora. Jedu kolem domova. Tady to bude, tam co zajbacu, jsou hodný, dobrý. Taká nahoru, to bude zase vstup ze zhora. Že tudy projedu. Šumaril. Pako. Aha, to nebude vstup ze zhora, to bude úplně jinde. No konečně. 40 tisíc jenom. Což je 20 tisíc. A 40 tisíc asi. Ti dlužím. Tady je 20 tisíc z těch 40, co ti dlužím. Dej si přestávku. Ale budeme ve spojení. On mi nedal ani celou výplatu. Cože? Ale já mám 6, já už mám přes půl milionu. To byla makačka. Chtěl by to nějakou dovolenou teďka. Ty to sem. A bych si to šel... Já si to jdu uložit. Násobič krát 6, to je paráda. Jdu si to uložit a teďka totiž vím přesně, jak se najdu. Najdu sayonara. Našel to dobrý, no. To nechci. Chci ukládat. Dejte mi nějaký auto a za ním hned policajty. Ať je sranda. Kam to nevyplnějí. Když si skočím a jsem v Seňoře. Takže ze Seňory nahoru potřebuju. Tam bude široká silnice. Tohle. Jo, tedy to by mohlo být ono. Tady pojedu doprava. Tady zatočím nahoru a doprava a jsem doma. He! Jako kdybych tady bydlel. Úplná pohodička. Minule jsem tam jezdil hodinu, tak teďka už to vím. Se mě udělá hned na poprvé si to takhle zapamatovat a bylo by to. Tak, kdo mě má rád? Zajbacu. Zajbacu mě má rád. A přitom mi nezaplatil celou výplatu, tak to si ještě vyřídíme. Jedu tam. Musí žlutý telefonák, protože ty zelený jsou nějaký moc složitý. Má ještě zelený. Ale tyhle budou aspoň za víc peněz. No, co bude těžko trefit. Musím se zjíždět. Tady má někde zabedněný. No to je tohle. A zelený už neměl přece, ne? Bo jo, proto jsem šel sem. No, nevím, co se tady děje. Hlavně, že si jdu pro telefon. Armor si taky vemu. Už dlouho nebyla mise na čas, takže bude teď. Gang war. A sakra, válka gangu. S rusákama. Krišna konverze. A Kovsky, černý market. Kazej zajbacu. Potřebujeme válku gangu. Ukradni bulwark. A řeknu ti plán. To bude asi nějaký gangsterský auto. Bulwark. Tak asi nebude.
Nebude to takový to hnusný auto, který vůbec nejede. Tohle to asi nebude, ne? Ne. Já nevím, jak se jmenují auta, já jsem na ty názvy skoro nikdy nekoukal. Ale podle názvu bych řekl, že to bude tady ten hus. Tady to, co vůbec nejede. Tohle. Panto, tak to není ono. Tak, co by to mohlo být? Mauritz. No, nebo nějaký hotdogáč. Hotdog, no. Co je tohle? Van. Tohle bude nějaký nákladák. To je popeláři, aha. A co tenhle mlíkař? To je ta banka. Tak já nevím, co po mně chce. Mauri, stoup si jednoukrát. Máme nějaký neznámý. Ne, já to nechci krást. Mě tady překáží. No tak já nevím, co to bude. Nebude to nějaká limuzína. Jsem pryč od policajtů za první. Tady nic nejde, ani policajti, když potřebuju. Tohle je co? To je trak? Box trak? Jsem? Já jsem myslel, že jsem úplně někdo jiný. Tohle už jsem jednoukrát. B-type? Tohle? Jefferson. A tamhle se tam mi ujíždělo něco. Tohle ještě zkouknu. Big Book. Limuzíno, pojď sem. Sportovní limuzína. Tady takový auto není. Už jsem úplně stejně zapomněl, jak se má jmenovat. Chcem ukrat všechno, co šlo? A nic? Stinger. Chcem ukrat prostě to gangsterský. Co je tohle to? Nějaký neobvyklý, co měli vidláci vždycky. Ujerk. Ještě zbývají gangsterský, ale to podle mě asi ne. To by mi řekli, ne, normálně. Ještě zkusím tady normálně tuhle limuzínu, to bude asi to samý, že jo, sportovní. Vlastně. Tohle to jsem asi taky zkoušel. Jaguar XK, XK neskoušel. Co tady ten vysílací vůz? To by mohlo být ono. Půjdu někam do bezpečí, tady není bezpečno. Ty vysílací vozy docela často se tady objevují, tak snad ho potkám ještě jinde. Taxikář bude zřejmě taxikář, jo, jenom. Se nebude jmenovat nějak extra. Taxi. Tak jde, vysílací vagón. Van. Od té doby už ho neuvidím, od té doby, co ho chci. Tohle je, co je? No to je mlíkář. A počkat, za ním je něco modrýho. Jo, to je on. To musí být on, protože jinak nevím.
Dobrý, ven. Dobrý, no. No tak... Jako měli by to trošku víc vysvětlit, jako co chtějí. A nebo ještě je tam ta věc, do které nejde nastoupit, ale to asi nebude ono, když do toho nejde nastoupit. Abych si mohl vzít ten druhý telefon, já to chci zkusit ještě jednou si to přečtu. Asi mi to pomůže, uvidíme. Tohle je taky dobrý. Tudy ne. Půlhodinová cesta a tudy ne. Tak, teď jsem tam mohl zahnout, si myslím. Já jsem to neudělal. Tady. Jsem zase nějak tady blbě. Jsem tam mohl zahnout, ale neměl jsem zahýbat, sakra. No, tudy, normálně, jako správný gangster. Kdyby mě zajímalo, co jsem tam přehlíd. A jestli nic, nevím, jestli si nalazí ten druhý ročí. Mě to zajímá. Ukradni bulwark. Bulwark. Ale to může být něco, co se vyskytuje podobně jako ten. Počkat, není to, ne, autobus to nebude, jo. Jako ten zmrzliňák, který tady už není ani nikdy. Kradní bulwark. Co může být? Všechno znám už. Tady to s tou šipkou vepředu. Jasně, Poldové hned za mnou. B-type. Bulwark. Kdyby autobus se jmenoval Bulwark, to je blbost. To je jako blázen tohleto. Je tady nějaká stanice na nakreslená. Nebo tank myslí? To by se jmenovalo tank? To nic není zkrátka. Musím se zase podívat na internet, co je to bulwark, jak to vypadá. Ještě bych mohl zkusit ten tank a autobus, ale autobus bude autobus. A tank bude tank, takže to mi nedává smysl. Nebo že by to mělo být nějaký to policejní auto větší. Asi taky blbost. Nevidím nikde ani stanici, jsem počkal na autobus. No, to prostě to už jsou všechny auta. Nikdo nevysvětlí, že by tady mělo být nějaký ještě navíc. Bulwark. Musí být nějaký takový nějaký tučný. Může vypadat bulwark. Co to tady děje dole? Bouračka. Já když si to alt tabnu, tak mi to spadne nejspíš.
Takže já nevím, já zkusím ještě zavolat autobus. Což je nesmysl, aby řekli, vem si autobus, ne? Jo, někam ještě, kde nikdo... Oni můžou být podobný, že jo? Třeba tohleto, B-Type, ne, Jaguar. Tohleto je Jefferson. Tohleto je, to je všechno jiný a vypadá to podobně. Shark. Tohle je Stinger. Rambler, dokonce. Tohle je s tou šipkou vepředu. B-Type. Maurice. Útrak. Arachnid. Prostě nic není, co by bylo nějaký bulvor. Nevím. Asi to budu muset načíst a zkusit zase. To ten druhý telefon teda. Nebo jestli tady něco mají. Něco novýho tady na tom ostrově divným. Jsem nikdy nic neviděl, kromě těch věcí, co, do kterých nejde nastoupit. Proč sem ty lidi jezdí, když je tak nebezpečný? Musí tady takhle skočit. Vidíte, já jsem nevzal, sakra, a to bych mohl. To bych si mohl vzít. Bych se dobře tam našteloval, aby to šlo. Asi bych se musel rozjet víc. No, tady je akorát tohleto. Ukrást nejde. Nevím, co je. Tady bych si ještě skočil s dovolením. Tamhle je tank. Taky neskočím. Tam se můžu zastavit. No, takže nevím. Nevím, co to je. Bulwark. Asi to nezjistím jen tak. Takže asi to loadnu a vemu si ten druhý ten. Tady ještě můžu vylíst nahoru, vzít si Molotovy, ale to je k ničemu. Takže já si to načtu. Až najdu nějaký speciální auto, který se jmenuje Bulwark, a budu vědět. Jediný, co jsem neskusil, ty... Čekat. Já už asi vím, co to je. To bude to květinový auto, že jo? Musím se na něj podívat, jestli je to ono. To jsem měl jenom jednou. To gangsterský. To je takový bůl. Zkouška. Nic jiného to být nemůže. Protože tamto je z auto a to ruský je... Taky tomu nějak říkali. Ale tomuhle neříkali nikdy nijak. To po mně nikdy nikdo nechtěl. Musím přebarvit. To jsem, to je jasný bulwark tohle. Je to takový autobus poloviční. Karma bus. Tak nevím. Tak teď už fakt nevím.
hezky se tam procpal. Tak já si vemu ten druhý telefon. Tam jezdil někdo na autě. Nahoru nechci. Co je tohle? To je nějaký hranatý dítě? Nebo se mi to zdá? Romero, to se mi zdá. Oni můžou být hodně podobní, že si myslím, že je všechny znám. Přitom to je něco jiného. Tady musím až spodem zase neblbnout. Na popelář. Já tady budu rentgenovat každý auto. Tak já musím ten blížší telefon. A ještě by se mi hodil armor. Lockout. Rusáci si vzali nákladák plný zajbaců. Umělý inteligencem mozků, jo, cože. Ukradni celý Zotedium doku. No to je aspoň jasný, že jo, budu krást mozky. Ale nějaký bulwark, kdo ví, co to má být. By to taky mohlo být něco, co je naložený na nějakým traku. Musím sundat a pak použít, jo. To už taky umím. No, je prostě jiný auto. Co? Počkat. Kde je šipka? Co tady? Očekávaný, že je to zamčený. Zkus zadní dveře. Dveře. Kudy? Tady to obsazení. Ale Poldové, nevadí vám, že nám tady na hlavu házou? Už jim to nevadí. Už je po nich. Zadní dveře. A zadní dveře jsou taky zamčený. Naprogramuju něco, aby tě potkal. Hejbej se. Se nalákám a tě zase zabije. Už je po nich. Kamarádi, začínají se mi líbit. Tak kde je někdo? Co tady je naprogramoval? Mě to zajímalo. Tady. Ne. Tak se s ním musím potkat prostě takhle, no. Tak. Ukaž mi ten zámek, Zímene. A nech moje prsty udělat magii. Nebo kouzlí, spíš by to mělo být. Dávej, co tady vykouzlíš, ty. Tady to bylo, myslím. Tak pojď. Tak, tady to máš. Kouzli. Co? Já slyšel jsem budík, je to podminovaný, jo, nebo co? Kam? Co? Co se tady děje? Kam jde? Proč utíká? Skočí pod auto ještě. Oni ho zabili. Zůstane to zamknu. A já jsem bez práce. No tak... On se splaší a běží někam do háje. Tam chcípne a já za to můžu.
tady s tím lel? Že to je podminovaný. To vybouchlo a mohl jsem jít... A nebo teď se to odemklo, jako že jsem přišel o tu misi. Jinak by to zůstalo zamčený. Asi jo. Tak nevím. Já se normálně nedostanu na další misi. Já zkusím zelený telefon teda. Vždycky spolupráce s nějakým mamlasem, který tady machruje, že tady bude dělat kouzla a pak chcípne. Je na prd. Dobře, nepojedu s tebou, když jsi neschopný auto. Jsi to lepší. Ale musí zelený telefon a podle mě tam není už. A tady to ukazuje, že je, no tak nevím, čemu věřit. Budete umět skákat. A tohle zase na druhou stranu bezpečný, oni se nemůžou přeskočit. Kdo je tady? A byla to nehoda, to mi něco říká, to už jsem asi dělal. Tři mamlase mám neutralizovat a sebrat speciální balíček. Já nemám to. Brnění. A už jsem si na policajty zvyk. Taková ohavná hmyzí pakáž. Všudy přítomná. Způsobují takových škod, než kdyby nic nedělali. Tady asi, jo, mám tady být. Musím dělat moji speciální taktiku skákání, to nikdo jiný neumí. Skočím jim dozad. Skočil jsem jim dozad hezky, jo, ale jako... Vlastně nevím... No, protože zase policajti, že jo. Tam se dá snad jít normálně předem, nemusím tam takhle blbě skákat. Chci normální auto. Tak. Potřeba dělat ty mise bez těch přiblblých policajtů, který mě tady vhánějí do pastí. Hlavně já nemám to brnění. Dobrý. Taky, že můžeme skákat úplně v skonce. A když skočím, když jdu moc daleko, tak zase mi to neskočí a spadnu. Já se tady ještě podívám, jestli si nemůžu vzít ten armor nějak, přece nějak to musí jít. Tady, když takhle polezu, tady, tudy, to půjde, no, samozřejmě, že jo. Jsem vyškolený skokán už, takže to bude v pohodě. A mám to, no, takže to nejde. Asi si vemu tohleto. Tak, poldové nikde. Pohodička. Jedu rovně. Zatočím. Slyšel jsem, že by poudové něco rozjeli, na koho? Někdo tam lasknul.
na mlasové. Otravnou. Musím trošku vyčistit. A nevím, jestli to byli normální obyvatelé, asi ne. Žluťáci co tady nejsou, to jsou byli nějaký gangstři normální. A teďka to udělám. No já tam musím asi skočit, opravdu. Já tam nechci, já to zkusím normálně ještě z druhé strany občíhnout. Ty machruješ ty. Jak já potom slezu? Já slezu, tady prostě přepadnu. Hele. A s tím se líp míří takhle na blízko. Nebo no? Jo. Takže já se si skočím. Jsem si skočil zase jenom tak dolů, jako minule. Vždycky tak trénuju. Tak. Bych tam taky mohl hodit nějaký molotov. No je to. My jsme Krišna, ne, sem nesmíte vejít. Takže mám speciální balík. Buď velmi opatrný, je nestabilní. No, já jsem nestabilní. Tam si něco... Něco bych si tak asi tak vzal. Kdyby tohleto. Tak, co teď? Někam to mám dovíst. Jestli to nebude k nějakým nepřátelům, jakože bude, tak by to neměl být problém. To bude zase do toho schnivýho ostrova, že jo? Jak to ukazuje takhle nahoru, tak to není dobrý. To bych si měl ukrást nějaký čerstvý auto, protože... Tím to už by asi moc nevydrželo. To je docela dost rychlý, takže bych se mohl vyhnout kulkám. Čekaj, tak jsem tady. To se vede někam jinam zase. Když se tam dostanu, mi ho neřekne. Jsem to tudy. Nedá se tam projet dál? No, jenom sem, GTAčko. Takže ještě jinudy. Aha, on se dá projet i tudy. Už jsou tady polové, hraju zase se mnou. No, takže tady to vůbec nebylo jasně, hlavně, že jsem tam jezdil. To je tohle, jak jsem ho tady minule zajel. A úplně nechci už tohle auto, já bych chtěl nějaký lepší, protože... Se blbě. Opravdu nedá vyznat tady v té mapě. Začnu hořet. Dej to sem. Jsou normální rusáci. Policajti nejsou schopni sem ani dojet. Aby konečně vylezli a já měl z krku. Tak. A já ho, co s ním mám dělat? Když ho zajedu, tak zase budou kecát. Co s ním? Tam střílí někam do zdi. Já nevím, co s ním. Já jsem si to nechci přečíst, tak nevím. No, když ho zajedu, tak mission failed. Mám speciální balíček. Asi mu ho musím dát. No,
že oni jsou na mě zlí. Jsou nějaký lepší auto. Už se poldu nezbavím. Já se budu jezdit takovýma uličkama, tak se jich zbavím. Protože budu v base. Takže já tam vystoupím, předám mu to, mám ještě věc životnosti. A rychle padám pryč. To je jediné, co podle mě můžu dělat. Tak. Teď má radost. No nefunguje. Propin. On se to zaseklo. Ustup. Já už jsem dávno jinde. Asi se oddělal. Jo, potřebujeme hot dog. Abychom udělali druhou část. Ani jsem si to nemohl prohlídnout, co on si tam odpráskne, protože tady prostě je plaka. Našel jsem autobusovou zastávku, tak ji nemůžu vyzkoušet. Já se jdu přebarvit. Tak. Takže hot dogy. Tady jezdí docela Co dělají? Co děláte, policajti? Hořící pochodně tady dělají. Co to má znamenat? To radši nepůjdu k ním. Tak kde jsou nějaký hot dogy? Hledá se párek v rohlíku, to tady jezdilo přece furt. Tam jsem to zase vyjel, sakra, tady nechci bejt. No, už to tady. Takže plán byl asi takový, že já jsem mu dal. On tam střílel do zdi. Já jsem mu dal raketomet, začal střílet raketometem, pak se mu to zaseklo a odpálilo ho to. To byl ten ďábelský plán, akorát, že ty rusáci celou dobu šli po mně, jenom on byl rád. Tak, musím najít Zetko. A má nějaký smrtelný merchandise pro mě. No, tímhle jsem se ještě pořádně neprojel, tak to aspoň provětrám trošku. Nějaký zeťák tady. Tak, řekli mi, že se s tebou mám sejít. Zůstaň tady, než to naložím. Tak už to naložil. Cíl bude čekat. Jo, hot dogy jsou otrávený. Dobře, takže já jdu rozdávat otrávený párky v rohlíku. Asi. Taková složitá akce, kdyby řekl, prostě jdi tam od prázdního, tak jdu tam od prázdního a hotovo. No ne, policajti ne. Radši uhnuj nám. Takový ticho nějaký. Hele, policajti si nevšimli, že jsem s nima provedl čelní náraz. Ježíš, já jsem zase u žluťáků. No, dopadne dobře.
Očekával jsem tě. Chutná to divně. Ale po něm. Ten jde po mně. To je normální gangster. Tak, teďka rusáka. Z kontakt na střeše. Se tady nemůžu udržet. Ne, já jsem slyšel zmrzlináka někde. Jenom tam jako... To bylo vlastně. To byl ten. Rozhlas v tom, ve stanici vlaku. Tady to asi nebudeme. Čekám na střeše. To jestli polezu. Cože? Limuzína. Jo, tamhle. Ta limuzína s tím nemá nic společného. A jak se tam asi dostanu autem? To je za nesmysl. Já tam asi musím dojít normálně, on mi řekne ten kontakt. Tak tudy? No jo, to hned tady. Mám očekat. To nemůžu, kámo. Jo, já musím zase skákat. Ještě jsem se to naučil. Tak, podminoval jsem kovskou limuzínu a bude dálkově ovládaná. Jeď do ruské oblasti. Takže by tam po mně nemuseli střílet, ne? Když je to... Zase to budou vědět, že jsem to já. Kovský hledá limuzínu, byla ukradená jenom před pár hodinama. Rád skáču. S autama. Můžu odolat, skočit vždycky z nějakého mostu nebo z něčeho. Tak Krimea, to už zní rusky. To je zase ten kousek, tam vždycky zajedu a pak, no jasně, pak toho zase vyjedu a pak teprve jsem tam. No ne, tam jsem nechtěl teďka skočit. No tohle je přesně to blbý. Už známe. Pravda. Jsem asi nějak oběd asi. Počkat, ale... Chce, aby nastoupili, ne? Past je nastavená, mám je odvíst někam. No, oni mě sledujou. Dobře. Pojďte. Kde jste? No. Dolů, jo. Tam se mi moc nechce úplně. Pojedeme radši tudy, jo. Ne, tam to vypadá blbě, tam to vypadá blbě. Rovně pojedeme. Já se odsaď nevymotám. Jsem venku. Jedete? Jedete. No tak, ale mě to ukazuje na něj. Neopouštěj ho. Jo, dobrý. Ztratil si, najdi je znova. Teď jsou tady, tak pojďte, ne? Ježiš, oni sami sebe zablokujou, je to možný. Pokládám, že jsou tam vzadu. No, to víš, jo? No, konečně. Jako i vláček.
To je zajímavý tohle. To je poprvé, co se takováhle mise dělá. V téhle hře, že mě sleduje nějaký auto. Počkat. Už jsem tam měl být někde. Tady. To mám zatočit. Uděláme ještě nějaké kolečko. Opatrně. Vyříďte si to. Nehejbej se s limuzínou. Jenom se dívej. Tak. Dobrý. Tak super. Takže teď to svedou na ně. A ne na mě. Dostal jsem 40 litrů a mám skoro milion. Tak. Já bych si to šel zase uložit. Co to tady zvonilo? Tady nic není. Mám násobič krát 7. To je super. Tak se projedu tankem a mám to. Dvoukrát. Jsou dneska lidi. Tak, kde mám domov? Kde jsem? Já nevím, na jaký ulici jsem teď. Bají, ano, to je blbě, takže dobře. Seniora, správně. Nahoru. Jsem úplně v rohu. Nejsem, tohle není ono, nebo je? Bych řekl, že ne. Takže by to znamenalo, že bych jel tudy. Ne, jsem někde úplně blbě. Musím trošku vejš do toho tedium. Tak, to je ono. Tady je to, tudy. Si myslím. Jo, a tady už to znám. No, jo. Už vím, kde bydlím, už je to dobrý. Aleluja, takže mám násobič krát 7. 800 tisíc, ale to nic neznamená, protože když budu mít násobič milion, tak pak vemu ten tank, projedu se, rozsekám tam něco a mám hned hromadu milionů. No to zase úplně ne, ale takhle by to mohlo být. No a takže pokračovat budu příště, budu dělat asi zase pro zajbaců. Ono je blbý, když mě nenávidějí ty dva klany. Protože já pak dělám mise proti ním a nemůžu tam k ním zajet, takže je budu muset nějak schladit. No ale to je schladím leda, takže schladím zajbaců. No a potom nějak to vyrovnat, jenže tam zase nemám ty mise. No. Takže já si musím vzít tu misi, červenou ideálně, potom je zmasit, aby mě začaly mít rádi ty ostatní. A pak teprve tu misi dělat dál. No tak o to se budu snažit příště.